Praha, město, které nikdy nespí a nikdy se nezastaví. Tady, kde se historie potkává s každodenním životem, je tramvaj víc než jenom dopravní prostředek. Je to symbol, ikona, spojka mezi čtvrtěmi, lidmi, příběhy. Každý den pražské tramvaje připraví přibližně 1,25 milionu cestujících v síti, která měří více než 150 kilometrů, která je jednou z nejrozsáhlejších a nejkomplexnějších v Evropě. Strmá stoupání, ostré oblouky, úzké historické uličky. Zkrátka nic tu není rovné. Ani jednoduché. Proto tramvaj, která v Praze dokáže obstát, není jenom kusem železa na kolejích. Je to opravdové inženýrské umění, promyšlené do nejmenšího detailu. A právě jedna taková tramvaj vznikla ve Škodovce. Škoda ForCity Plus 52T. Od prvního náčrtu až po poslední šroubek navržená a vyrobená v Plzni na míru Praze. Svým designem s městem dokonale splývá, svou přítomností ho mění, přináší pohodlí a lehkost pohybu. A možná i nový pohled na to, co všechno může být obyčejná jízda tramvají. Tramvaj, která dnes brázdí pražské ulice, nevznikla lusknutím prstů. Za tímhle strojem stojí stovky lidí a desetitisíce hodin práce. Vyrostla v dílnách Škoda Group v Plzni. A jestli si teď představujete jen továrnu plnou strojů a plechu, tak to úplně nesedí. Škodovka je totiž taky mozkovna. Je to místo, kde se věci nejenom vyrábí, ale také vymýšlí. Místo, kde se rodí nové technologie a kde stroje dostávají duši a každý detail má svůj význam. Škoda Group má vlastní silný tým konstruktérů a průmyslových designérů, kteří spolu na každém projektu úzce spolupracují. Jedni řeší, jak to celé bude vypadat, druzí zase, jak to bude fungovat. A výsledkem jejich spolupráce je tramvaj, která nejenže zvládne Prahu, ale zároveň jí i sluší. No a že pražská tramvajová síť není zrovna jednoduchá disciplína. Má svá specifika, ostré zatáčky, prudká stoupání, velké křížení, hustý provoz v úzkých uličkách. Tahle tramvaj musí být fakt připravená. Připravená tohle všechno zvládnout. A nejen zvládnout, musí v tom být fakt dobrá. A to dlouhé roky. Tohle všechno se dneska navrhuje nejen u počítače, ale i ve virtuální realitě. Týmy návrhářů a vývojářů si mohou do tramvaje doslova stoupnout ještě dřív, než vznikne první díl. Projdou si interiér, zkontrolují rozměry, přemýšlejí, jak se budou lidé uvnitř cítit. Výkresy řeknou hodně, ale prostor si prostě musíte zažít. Pak přichází ta fáze, kterou máme všichni s výrobou spojenou. Začíná se ocelí, vypálením jednotlivých dílů, svařováním konstrukce. Postupně vzniká hrubá stavba, která se lakuje, zatepluje, montují se okna, podlahy, elektroinstalace, klimatizace, sedadla, madla, dveře. A mimochodem, spousta z toho je pořád ruční práce. Tramvaj totiž není masová záležitost, ale poctivé řemeslo. U prvního prototypu to může trvat klidně víc než rok. U těch sériových už to jde rychleji, zhruba 8 týdnů na jednu. Když je tramvaj téměř hotová, usadí se na podvozky a zamíří na testování. A testuje se fakt všechno, i to, co by vás ani nenapadlo. Zkrátka nic se neponechává náhodě. Vodní zkoušky, zkoušky zatížení, brzd, softwaru, dveří, světel. Všechno, co musí v provozu fungovat, naprosto bezchybně. Potom přichází zkušební provoz. Nejdřív bez cestujících, potom s nimi. A když to všechno klapne a tramvaj splní požadavky drážního úřadu, získá homologaci. A potom je připravena se naplno zapojit do každodenního provozu a začít psát svůj vlastní příběh. Tramvaje ze Škodovky mají dlouhou historii. Kompletní vozidla se tam sice vyrábějí teprve od konce 90. let, ale městskou dopravu tenhle strojírenský závod ovlivňuje víc než století. V Plzni zkrátka tramvajím fakt rozumí. Už ve 20. letech minulého století nesly tramvaje v mnoha českých městech stěžejní komponenty z Plzně, trakční motory a kontroléry výkonu. Byly to právě tyhle části, které udávaly tempo městskému pohybu. Dnes už nejde jen o jednotlivé součástky. Ve Škodovce vznikají celé tramvaje. A to nejen pro česká města, ale i pro ta zahraniční. U nás doma je najdeme skoro všude, kde tramvaje jezdí. Od Plzně přes Brno až po Ostravu. Někde jsou to roky osvědčené stroje, jinde zcela nové modely, které právě přebírají službu. V každém případě jsou neodmyslitelnou součástí každodenního života. A tenhle příběh dávno překročil hranice. Dnes se tramvaje ze Škodovky prohánějí po kolejích v celé Evropě. A nejen tam. Třeba v německém Mannheimu a okolí jezdí nejdelší tramvaj na světě. Model Škoda 38T měří neuvěřitelných 60 metrů.
Jiný vůz, který brázdí ulice Bonu, získal prestižní cenu Red Dot Design Award za svůj nadčasový vzhled. A pak jsou tu ještě finská města Helsinki a Tampere, kde škodovácké tramvaje zvládají i extrémní zimní podmínky bez zaváhání. No a pár vozů dojelo dokonce až za oceán do Spojených států. Tohle je jen malá ukázka. Zkrátka je to příběh, který začal u jednoho motoru a dneska se píše ve světovém měřítku. A tahle nová tramvaj pro Prahu je jeho nejnovější kapitolou. Na první pohled to vypadá jednoduše. Tramvaj přijede, zastaví, nastoupíte, jedete. Ale ve skutečnosti je tramvaj mimořádně složitý stroj, složený z tisíců různých součástek, které spolu musí fungovat naprosto přesně. 52 má 5 kratších článků, díky tomu snadno zvládne i ty nejostřejší zatáčky na trase. Jízda je plynulejší a zároveň šetrná, ke kolejím i k samotné tramvaji. A hlavně pohodlnější pro ty, co v ní právě jedou. Na délku má necelých 32 metrů, to je přibližně jako 3 městské autobusy za sebou. I přesto se musí obratně proplétat centrem města a pojme až 243 cestujících, víc než kolik se vejde do běžného letadla. Uvnitř nenajdete ani jeden schod. Nízkopodlažní je úplně celá, pohodlná pro všechny bez výjimky. Pohon umí zastavit plynule až do nuly, bez cukrutí. Uvnitř je klimatizace, venku pokročilý antikolizní systém, který pomáhá předejít nehodám. Jsou to detaily, které možná nevidíte, ale rozhodně je pocítíte. Pojďme se teď podívat víc zblízka na to, co všechno tahle tramvaj nabízí, čím se liší a proč se na ní v Praze vážně těšíme. Když se řekne technická inovace, většině z nás možná naskočí chytré hodinky, nový mobil nebo domácí robot, co sám vysává. Ale i tramvaj má svoje technologické vychytávky. Jen nejsou na první pohled tolik vidět. Ty největší pokroky se totiž často skrývají tam, kam se běžný cestující nikdy nepodívá. Třeba hned dole u podvozku. Tahle tramvaj má podvozky s klasickými nápravami a právě díky jejich speciální konstrukci se podařilo něco, co u takového typu podvozku opravdu není běžné. Absolutní nízkopodlažnost. Celá podlaha je bez jediného schodu nebo stupínku. Pohodlné pro každého, ať už jdete po svých, s kočárkem nebo třeba s kufrem na kolečkách. Možná si řeknete, vždyť tohle dnes zvládají i tramvaje s nápravnicemi a je to pravda. Jenomže mají jednu zásadní nevýhodu. Mnohem rychleji se jim opotřebovávají kola. U podvozků s nápravami, které jsou použité tady, je to opotřebení víc než dvakrát nižší, což je dobrá zpráva nejenom pro údržbu, ale i pro životní prostředí. Méně výměn, méně kovového prachu v kolejišti a celkově delší životnost. Další zajímavostí jsou brzdy. Tahle tramvaj nemá hydraulický brzdový systém. Místo toho používá elektromechanické brzdy. Co to znamená v praxi? Není potřeba žádná brzdová kapalina, takže není co doplňovat, co měnit ani co likvidovat. Takové brzdy se jednodušeji udržují a hlavně jsou šetrnější k životnímu prostředí. A pak je tu pohon a ten je za mě takový trochu skrytý hrdina. Nejenom, že má nižší spotřebu elektrické energie, ale zvládá tramvaj rozjíždět i zastavovat plynule v jakémkoliv terénu, i když zrovna stojí na kopci. A co je důležité, umí ji zastavit až do úplné nuly, bez toho, aby museli zabrat klasické brzdy. Takže ty si hezky odpočinou, méně se opotřebují a vydrží déle. A když už je potřeba brzdit, tramvaj tu energii jen tak nevyhodí. Díky rekuperaci umí vrátit zpátky do systému. Chytré a úsporné. I když tohle všechno zvenku neuvidíte, rozhodně to poznáte v plynulé jízdě, v tichu. A třeba i v tom, že ani nepřemýšlíte nad tím, jak je ta jízda vlastně pohodlná. A přesně o to tu jde. Bezpečnost. Slovo, které se v dopravě skloňuje pořád a z dobrého důvodu. V 52 to ale není jenom o pár senzorech a nebo kamerách. Tady je bezpečnost promyšlená od konstrukce až po ty nejchytřejší technologie a všechno má jeden cíl – chránit cestující, chodce i ostatní účastníky provozu. Jedním z hlavních strážců je antikolizní systém vyvinutý přímo ve Škodovce. Jsou to takzvané oči tramvaje. Pomocí několika technologií vytváří před vozidlem virtuální tunel a sleduje, co se v něm děje. Má uloženou trasu, kterou dobře zná, a porovnává ji s aktuální situací. To vše až na vzdálenost 100 metrů. Když se v tunelu objeví něco, co tam být nemá, například auto, člověk nebo jiná tramvaj, systém okamžitě upozorní řidiče. A pokud je situace vážná, dokáže tramvaj zastavit i sám. Jasně, hlavní slovo má pořád řidič. Ale někdy se hodí, když má parťáka, který mu hlídá záda, nebo spíš čelo.
Bezpečnost ale není jenom o technice. Hodně dělá i samotný tvar vozidla. Třeba čelo tramvaje, to rozhodně není jen pro parádu. Je hladké, všechny vystouplé prvky jsou schované, i linie jsou lehce skloněné. Proč? Aby při případném střetu s chodcem došlo k co nejmenším následkům. Tvarování navíc zajišťuje, že osoba bude odražena stranou a nedojde k vtažení pod vozidlo. Důležitou roli hraje také kamerový systém, vnější i vnitřní. Řidič má díky němu lepší přehled o tom, co se děje kolem tramvaje i uvnitř vozu. Kamery pomáhají v běžném provozu, ale i při řešení mimořádných situací nebo třeba vandalismu. Zvenku možná působí tahle tramvaj klidně a elegantně, ale vevnitř je připravená reagovat rychle, přesně a spolehlivě. Někdy stačí jenom nastoupit a hned víte, že je to jiné. O tom, že je tahle tramvaj úplně nízkopodlažní, už byla řeč, ale pohodlí v ní rozhodně nekončí u podlahy. Celý prostor působí vzdušní. Můžou za to mimo jiné i širší průchody mezi články. Pohyb v tramvaji je tak o něco jednodušší. Na sedadle se sedí dobře. Je měkké ze speciálního nového materiálu, který je odolný a zároveň se snadno čistí. Praktické, ale přitom pohodlné. Přesně tak, jak to v městské dopravě má být. Nechybí ani klimatizace. A co je nové, jako chladivo se tu používá čistý propan. Je účinný a zároveň šetrnější k životnímu prostředí. Takže i když je venku léto v plném proudu, uvnitř zůstává příjemně. Informační systém je přehledný a dobře viditelný. Velká obrazovka uprostřed vozu je umístěná tak, aby ji nikdo nemusel hledat. A zvenku? Nově je číslo linky vidět i z levé strany, takže když přicházíte na zastávku z protější strany ulice, stačí jeden pohled a víte, co přijelo. Tahle tramvaj myslí i na ty, pro které může být každodenní jízda výzvou. Nad každými dveřmi je světlo, které nasvítí plochu kolem nástupiště. Ovládání tlačítek pro otevření dveří a signalizace k řidiči je intuitivnější. Cestující s poruchami zraku ocení kontrastní barevné prvky, které usnadňují orientaci. A nevidomým pomáhá s nástupem a pohybem ve vozidle speciální systém. Interiéru je také víc místa pro kočárky nebo ortopedické vozíky. A nechybí ani výklopná nástupní plošina. A myslelo se i na ty, kteří tuhle tramvaj řídí. Kabina byla navržena podle nejnovějších bezpečnostních předpisů, ale tak, aby se v ní i dobře pracovalo. Ovládací panely jsou umístěné přímo na bočních stolcích, takže řidič má dokonalý přehled a nic mu nebrání ve výhledu. Ovládání probíhá přes veliký dvojitý dotykový displej, od diagnostiky až po kamerový systém. A praktický detail, do kabiny vede samostatný boční vstup, takže řidič nemusí procházet přes vůz. Je toho spousta, co při první jízdě možná ani nestihnete postřehnout. Ale čím častěji se s ní setkáte, tím víc ji budete rozumět. V každém detailu je vidět, že tahle tramvaj vznikla s důrazem na to, co lidé od městské dopravy opravdu chtějí. Klid, prostor, přehlednost a pocit, že na vás někdo myslel. Každý den ji potkáte, jak projíždí městem, míjí školy, kavárny, parky, ranní fronty na kávu, znáraní provoz na Karláku, západy slunce u Vltavy, noční klid v Loubětíně. 52 není tramvaj, která se potřebuje ukazovat, ale při každé další jízdě si řeknete, že do Prahy prostě patří. A že přesně takhle má vypadat městská doprava pro lidi. Protože tahle tramvaj vznikla pro ně. A pro město, které je neustále v pohybu. Jo, není to vesmírná raketa, ale zvládne anděl i letnou. Přežije špičku i výluku. A hlavně vás dovede spolehlivě tam, kam potřebujete. A o tom by městská doprava vlastně měla být.